Je po 8. hodině, jste na frekvenci 1, dnes tu bude hezky, a to doslova, je tu Monika Bagárová, ahoj. Krásné ráno. Ahoj, hezké ráno, takhle 8. hodina, přiznej. Jak často vstáváš takhle brzy ráno? Ne velmi často, protože moje dcera mi nastavila úplně jiný režim. Ona už od 8. měsíce chodila spinkat strašně pozdě. Ale vím, že to je samozřejmě z části moje chyba, protože by jsem ten režim mohla nastavit, ale možná má taky takový ten umělecký nějaký nasazení. Prostě si nechce ona vstávat, večer nejvíc energie. Vymyslí tisíc věcí, než jde spinkat, ale pokrok, v 9 už teď chodí spinkat. Podařilo se nám. A víte, čím jsme to udělali? Ne. Nemáme denní spánek. Jo, úplně. Takže jste prostě zrušili prostě spaní po obědě a pak se spí v noci krásně dlouho. Ale nastává to, že ona teda jako, když nespí přes den, tak pak už je to fu, jízda. Ale já jsem ráda aspoň za to, že se prostě mezi 9. a 10. dostane do té postele. Ona je spáč, jako vždycky byla. Ale to se teďka mění, protože nastupuje školka a my začínáme režim. A já se těším, že to bude jinak. Jo. Člověk toho víc stihne. Je fajn si přivstát a nastavit si ty věci prostě od rána a těším se. Zpěvačka Monika Bagárová se za námi dnes zastavila. Pojďme si dát takhle v úvodu pár rychlých otázek. Za co si naposledy dostala pokutu za volantem? Nedostala. Nikdy? Neuvěřitelný. Zatím, no tak jako dostala. Dostala a bylo to, wow, teď v nejbližší době vůbec. Já si myslím, že takový 2 roky ne. Ano, parkování. Tak to jsme, a to je standard parkování, v Praze. Parkování, tak za to se přiznám. Ale já se snažím být za volantem zodpovědná. Snažím se být zodpovědná už jenom proto, že vezu malou velmi často, takže nepamatuju si, že bych udělala nějaký velký přestupek, kdyby mi ta pokuta přišla. Prostě to parkování. Nejkrásnější dovolená, kterou jsi užila? Maledivy. To jsem si hrozně přála, tak jsme tam vycestovali s partnerem i s Ruminkou a povím vám, že to je ráj na zemi. To je neskutečný, ta příroda, to nádherné moře, to ten klid, ten relax, jako nádherná dovolená. Tak dobře, kdy jsi spala naposled ve stanu? A, spala. Fakt? Ano, víte kdy? No. Byli jsme na raftech. Byli jsme v České Budějovice. Ještě Český ten, Krumlov? Český Krumlov. Bylo to nádherný. Bylo to nádherný. Myslela jsem si, že budu trošku jako v tom stanu taková jako pavouk, nevím co. Já nejsem zase úplně dramatická, ale nemusím. Jo? Nezabijím hmyz. Vždycky se to snažím udělat tak, abych ho dostala z toho bytu nebo z toho vyhnala. Ale bylo to strašně příjemné, byli jsme na raftech, bylo to poprvé, spali jsme pod stanem, vůbec mi to nevadilo, bylo to skvělé. Kytárka byla večer u ohně? Ne, telefon s písničkama. A já jsem se jenom tak jako přizpůsobila, nechala jsem se vést s tou partou, poslouchala jsem, co kdo povídá, dobrou muziku, samozřejmě, že byl tam i nějaký alkohol, děcka, že tak to je klasika, že jo, každý si to přinese, já jsem nepila, protože jsem si říkala, teda já moc alkohol nepiju, teďka už nově teda občas malou skleničku vína, ale jak nejsem zvyklá, tak to jako hnedka působí, takže spíš ne, ale byla jsem připravená na to, že může zavolat mamka a říct, tyjo, Ruminka fakt hodně pláče, vrať se domů. Takže jsem absolutně nechtěla být v té pozici, že jsem si dala skleničku vína a nemůžu řídit. A když jsi zmiňovala ty pavouky, tak fobii z něčeho máš? Nemám. Ne. Černý kočky, pátek 13. Ne, nechává tě všechno klidnou. Snažím se tomu vůbec jako ne to. Já věřím v sílu myšlenky a věřím i v Boha, takže já si tady tu magii vůbec nepřipouštím. Monika Bagárová je dnes spolu s námi na Frekvenci 1. Nebudeme chodit okolo horké kaše, jak se říká. My jsme tady dneska i kvůli tomu, že si oznámila velký koncert v O2 aréně. Ano. Jak složité je pro muzikanta se rozhodnout pro takhle velkou akci? Jako hodně. Já budu úplně upřímná, když s tím Leoš jako přišel, že co na to říkám, jako že pojďme do toho, ty na to máš, tak jsem mu řekla, ne, to nemůžeš myslet vážně. Ale měla jsem dost času na to si to promyslet a na druhou nebo třetí schůzku jsem přišla s tím, že jsem řekla, že jsem mu chtěla vlastně říct, že nejdu do toho. Ale tak nějak
postupem času jsem si říkala, je to obrovský krok. Je to něco, co i mě posune někam úplně jinam a je to výzva. A řekla jsem si, jako když to neskusím, tak toho možná budu celý život jako litovat. To se přece jako neodmítá. A nechala jsem si to jako fakt dlouho procházet hlavou. Uvědomuji si stále ty rizika. Ale já jsem prostě musela. Já jsem si říkala, Ježíš, vždyť to je jako něco, co tak jako bylo ve mně vnitru. Nikdy jsem o tom nemluvila. Tak proč ne? Teď je to krásný na něčem jako pracovat, dát těm mým fanouškům něco takového i za to, že děkuju vám všem, že jste se mnou. Projít si tím celým, tou přípravou, i těma nervama, tím stresem, co všechno to jako obnáší a mě čeká hodně práce a já se na to těším. Už se objevilo za tu chvilku, co jsi proto rozhodla, nějaký trouble, nějaký problém, který jsi nečekala? A nebo zatím dobrý, zatím ne, jako spíš bych řekla, že psychicky unes to, že i 80% lidí, co vás mají rádi, teda z mých fanoušků a tak dále, z toho, kde jsme to vlastně zatím jako propagovali. A pak ten zbytek jsou lidi, kteří mě třeba nemají rádi, kteří ke mně nemají blízko, kteří vůbec mě neznají. A teďka nastoupí ta fáze, kdy nepíšou hezky. A vy se s tím musíte jako vnitřně jako poprat. Sám, úplně sám a srovnat si to. To není jednoduchý, myslím si, že pro nikoho. A kdo tvrdí, že mu je to jedno, není to pravda. Protože i v tomhle jsou city, i tohle vás občas jako zraní. Ale díky Bohu těch hezčích věcí je víc. A z toho je potřeba čerpat. Ale stále stojím na zemi a přistupuji k tomu s obrovskou pokorou a s respektem k tomu celému, co se teď momentálně jako děje. My jsme chtěli teda zmínit to, že když se objeví nějaká nová O2 Arena, tak se většinou někde kolem pohybuje Leoš, což ty si teda vlastně prozradila. To je skvělý, protože když si to tak vemete, on plní sny umělcům. On prostě dělá něco, co tady vlastně celou dobu jako nebylo. Pak jsou samozřejmě umělci, kteří si to udělají sami, ale já si toho hrozně vážím. Vždyť to je hrozně pěkný, že dělá něco pro nás všechny. Že lidi teda můžou přijít na to super show, na ten zážitek toho koncertu. Že najednou to i u nás umělci tu O2 Arenu dělají, nejenom zahraniční. To je fantastický, je potřeba se na to dívat hlavně z toho hezkého pohledu. Hosty už nějaký máš? Už víme o Egovi. Rozhodně tam bude Jan Bendík a Marketka Konvičková. To jsou moji blízcí lidi. A nechci úplně prozrazovat všechno, protože to, kdo tam jako ještě bude, pořád řešíme v rámci toho, že těch hostů, kámošů, který mám ráda, s kterým ty songy mám, je spoustu. Tak uvidíme ještě, koho vybereme. A volají oni nebo ty jim? Ne, ještě nikdo nevolal. Já právě vidím, jako... Já tam chci být. Jako spíš cítím obrovský support od všech těch mých kolegů a to je pro mě jako hodně. Je po 9:00, stále jste na Frekvenci 1, dnes se za námi zastavila Monika Bagárová. Zima už je definitivně tady. Náměstí po republice rozsvítily vánoční trhy, už si zašla někam na svařák nebo nejsi ani svařáková? Už je to tady, jo? Už je to tady, no, definitivně. Tak to je dobrá informace. Ještě jsem to nestihla a já jsem si říkala, že strašně chci tento rok zažít tu atmosféru vánoční. Minulý rok mě to hrozně rychle uteklo a já jsem se nestihla zpamatovat. Tento rok bych přesně chtěla i s tou rodinou a s dcerkou si to užít. Adventní věnce motáte s ruminkou sami, anebo kupujete? A nebo to je tradice, kterou nedržíte? Nedržíme tuhle tradici. Spíš jako bych chtěla péct cukrový sní tento rok. Takže doufám, že jich to bude bavit, že se k tomu dostaneme a budeme psát Ježíškovi. Zpěvačka Monika Bagárová je dnes s námi na Frekvenci 1. Moni, ty máš letos kulatiny? Příští rok máš kulatiny, ale to se s ním jako takhle dopředu nadělila O2 Arenu, je to tak? Dá se to tak říct, já jsem to úplně nechtěla jako říct, že pojďme slavit moje narozky tam, ale ono se to vlastně tak trošku jako nabízí, že já jsem za poslední roky skoro vůbec neslala, vlastně vůbec, to bylo takové jako, že no, posazení mám narozky, jo, děkuju, ale nikdy jsem nedělala takovou velkou oslavu.
A možná by to také mohlo být braný, to by bylo krásný. No podle mě jo, tak narosky máš někdy v létě, ne, tuším? Mám 5.7. No a koncert bude kdy? 12.9. No, tak to je hnedka vedle. 12. září. No. To bude velká party. Hnedka vedle, to už mi bude 30. No tak my jsme tady vlastně mluvili o těch přípravách. Pojďme se, Vončo, dohodnout, že by si přišla příští rok těsně před tím koncertem, abys nám mohla povyprávět o tom, jaký to bylo ten to rok. To bylo toho krásný, kdybych mohla. Teď zatím jako máš jenom představy, že jo, co to všechno bude obnášet, ale pak už to bude opravdu reálný. Ano. Hele, máš vůbec teďka prostor na to stihnout do toho září ještě nějaký jako jiný věci, anebo teďka jde úplně všecko stranou a všechno směřuje k té O2 aréně? Ne, rozhodně, tak já samozřejmě pokračuju ve svých věcech, na kterých pracuju, ale chci se mnohem víc soustředit na tu hudbu. Chci, aby ty lidi z toho měli krásný zážitek, jak vizuální, tak ale i ten hudební, protože samozřejmě na to mi velmi záleží. Takže skládáme celý projekt jako s kapelou. Řeším teďka i jestli například vokalistky a tak dále, když se pojám jako do hloubky toho celého projektu, tak to není jenom o show. S tou show je prostě úzce spjatý to, že musí mít lidi i hudební zážitek. A na tom já chci celý rok prostě pracovat. A vizuální, taneční? Chystáš jako se pustit je, jako i do tance? To je, ano. Chystám, plánuju trénovat, ale snažím se takto. Já jsem nikdy pořádně netancovala, takže i to je pro mě výzva. A těším se vlastně na to všechno, nebo to je všechno obrovský jako proces. To není, že to oznámíte, prodalo se to a tím to skončilo, nebo neprodalo, jo? Tam já to vnímám jako největší životní výzvu. Hard work na práce, na kterou se těším, i ve směru jako hudebního, pěveckého, i toho vizuálního. Ty mě spjaty například tréninky ve fitku, cvičení kondičky a tak dále. Takže to je opravdu tvrdá práce po celý rok a já se na to těším. To by mě vlastně nenapadlo, když chystáš velký koncert, ale to už vlastně předvedl Leoš tenkrát před lety, že začal chodit do fitka. Ale to je strašně potřeba. Jako, víte co, když jako máte se hýbat a máte zpívat, to není jednoduchý, to chce fakt trénink. Já si myslím, že například taková jako yoga, určitý dýchání je potřeba trénovat, učitelka zpěvu, i když se to možná nezdá, ale ta technika je neskutečně důležitá. A být prostě ready a vědět, že tam jdete a víte, že to dáte. Hele, nejméně oblíbený stroj v posilovně, který to je? Já cvičím i doma. Aha. Ale no, já přesně nesnáším to kardio, no. Ale to je právě to. Takže schody. Takový ty angličáky, jo. A tady toto všecko, ale já moc necvičím, já se přiznám. Já nejsem úplně typ fitko. Mm-hmm. A jdeme na to. Já prostě miluji jídlo, já miluji českou kuchyni. Já jsem se ho nikdy nechtěla toho jídla vzdát. Ale jak už se blížím ke 30, tak už začínám vnímat, že moje tělo asi... Moniko, už nebudeš rád všechno, co chceš. Ne. Jestli chceš být dobrá, tak musíš být taky zdravá. Takže si to pěkně uprav. Už to vnímám. Už vidím, že i po té rumince najednou jsem vždycky jedla všechno. Já jsem mohla jít burgery, všechno. Nikdy jsem to na své váze neviděla. Teď už začínám jako cítit, vidět, že kilečko tam, dvě tam, dvě nahoru, dolů a je potřeba opravdu si to nastavit a chci jíst zdravě a chci v tomhle být zodpovědnější a lepší. Výživová poradkyně Monika Bagárová s námi dnes. No já hlavně zháním výživovou poradkyni teďka. No musíš chtěla vlastně, bych, že jo? Aby mě někdo poradil a řekl mi, co mám papat, jak cvičit a tak dále. Za měsíc bude vlastně už po Vánocích a my se budeme chystat na oslavy nového roku. Už víš, kde budeš na Silvestra? Můj Silvestr. Já se přiznám, já moc jako úplně neslavím Silvestra. Já jsem hrozně ráda v tom pohodlí jako domova s rodinou. Asi mě úplně nečeká žádná jako velká party, ale udělám si to hezky doma. Vypadá to tak, že jo, s těma nejbližšíma. Hmm. Ty už jsi zmiňovala to, že se chystáte s Ruminkou letos péct cukroví. Hmm. A toho Ježíška, toho prožíváte jak? Už ji chytli takový ty televizní reklamy? Už chce to, co je v televizi od Ježíška? Jo. Ona teda, já se snažím, aby nebyla na tom iPadu velmi často. Hmm. Dávám ho fakt jako v případě, že někam cestujeme. Ona nemá moc ráda cesty a v případě, když prostě opravdu potřebuji doma něco rychle pořešit a ona vyvádí, tak jí ho dám a zabavím ju. Ale ona tam už sleduje přesně ty reklamy, které jako už umí mluvit, říká je všechny zároveň a hračky má vybraný.
že mluví o nějakým digitálním mazličkovi. Takže už jí tam něco podsunuli, jo? Přála, jako... víš, no jasně. A teďka donesla babička jako časopis nějaké prostě hračkárny domů. A to jsem dělávala já, když jsem byla malá, že jsem koukala vždycky jako v tom letáku. A ona teď přišla s tím letákem a říká, maminko, pojď, podíváme se na hračky. A vždycky mi řekneš, kterou by sis vybrala. To dělávala já, když jsem byla malá, úplně mě vrátila zmátky. Říkám, tak jo, tak se na to jdem podívat. A hrozně hezky to bylo, no. Takže nějaký digitální mazlíček, to je hit letošních Vánoc, jo? No, pro ní jo, chtěla by to, tak jako říkám, tak jo, tak napíšeme Ježíškovi dopis, teprve se na to chystáme. No takže připomínáme tedy lístky na velký koncert, který proběhne v září příštího roku v aréně. Už jsou teda v prodeji. Ano. Sleduješ, jak se prodávají, nebo si to... Já nemám žádnou, já tam nemám přístup, to sleduje Leoš, jo. Takže jako já k tomu nemám přístup. Nevím, jak to je. Dobře. Tak a co lístky prodávají samozřejmě a uvidíme se ještě před koncertem? Budu se moc těšit. Hmm. No tak jo, a neprošvihni to rozsvícení stromečku. No? Dobře, tak mohli bychom se tam potkat, no, co vy na to? Tam se určitě najdeme. Tam nikdo jiný nebude. Monika Bagárová byla spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Děkuji krásně. Frekvence 1.